do toho, jen pojď. A vítej zpátky. Můžu ti nějak pomoci? Třeba lektvarem, co by ti vrátil barvu do tváři? Jej, tak to budeš muset počkat. Musím do západního průsmyku nejdřív dopravit jinou skupinu. Má se tam setkat s vojsky z letohledu, víš? Opravdu? No, když to víš, tak jistě, musí to být pravda. Lord Ulbrek by se v něčem takovém určitě nemýlil. Jsi připraven na cestu? Můžeme odrazit hned, budeš-li chtít. Víš, já ti to řeknu na rovinu, protože jak si se může také stát, že už se do Targu nebudeme moci vrátit. Aspoň po nějaký čas. No, možná taky vůbec ne. Takže být tebou, radši tu nic nenechávám. Prostě si zbal všechno, co potřebuješ. Hlavně teplé prádlo. Pokud vím, tak noci v západním průsmyku jsou chladné. No, víš, fouká velmi silný vítr a může se stát nějaká nečekaná nehoda. V každém případě jsem se chtěl ujistit, že jsi opravdu připraven. A že máš všechno. Pro případ, že bychom se už nevrátili. Sem do Targu. Jak se pláně pomalu začínaly měnit v kopce, z větru se najednou stala vichřice. Strýc už viděl spoustu bouří, které nastaly úplně z ničeho nic, ale tahle si jela ze hřbetu světa jako blesk nějakého rozuřeného boha. Podařilo se mu vyhnout té podle něj nejhorší bouři a slétl níže. Jeho pohled padl na ledovou stěnu, která se tyčila v západním průsmyku. Na vrcholku ledové přehrady stála skupina divých mužů, kteří vztahovali ruce v magických gestech. Strýc jen hrůzou zalapal po dechu, když zaslechl, jak balón nad námi praská. Posléze mi prozradil, co ho při tom pádu nejvíce vyděsilo. Bylo to prý nezvyklé, zlé ticho. Když se loď řítila k zemi, ti mágové přestali kouzlit a i celá bouře v okamžiku utichla. Neozval se ani hlásek. Nic se nehnulo. Jen tvář Fejrunu se kvapem blížila k posádce vzducholodi. Za všechna ta léta, co strýček Osvald létal se svou vzducholodí, nemohu s čistým svědomím říci, že úspěšná přistání převažovala nad těmi neúspěšnými. Ani on však nemohl tušit, jaké nesnáze ho v západním průsmyku na hřbetě světa potkají. Let z Targu s dobrodruhy na palubě provázely poryvy větru a kvílení meluzíny, která se nenuceně proháněla po střechách poničeného města. V tundře pak pilot a pasažéři dokonce uzřeli stín jakéhosi přízračného rubáše, který se třepetal v zimním větru. Byl to tichý zvěstovatel věcí příštích. Jak pláně pomalu začínaly přecházet v kopce, z větru se najednou stala vichřice. Strýc už viděl spoustu bouřek, které nastaly úplně z ničeho nic, ale tahle sjela ze hřbetu světa jako blesk nějakého rozuřeného boha. Podařilo se mu vyhnout té podle něj nejhorší bouři, slétl níže až k úpatí kopců a nakázal dobrodruhům, aby se kryli. Jak pozoroval vlnu tajícího sněhu, ženoucí se po pláni, jeho pohled padl na ledovou stěnu, která se tyčila v kamenném kaňonu, který dříve býval západním průsmykem. Na vrcholku ledové přehrady vztahovaly divé ženy ruce v magických gestech a jejich sněhově bílá roucha jen stěží zakrývala tělo v ledovém krunýři. Strýc si jen s hrůzou zalapal po dechu, když tu zaslechl, jak balón praská a trhá se. Po celá léta o tom nechtěl mluvit, ale nakonec mi prozradil, co ho při tom pádu nejvíce vyděsilo. Bylo to prý nezvyklé, zlé ticho. Když se loď řítila k zemi, hrozné ženy se zastavily a i celá bouře v okamžiku utichla. Neozval se ani hlásek, nic se nepohnulo, jen tvář Fejrunu se kvapem blížila k nešťastným cestovatelům.
Myslím, že se z toho dostanu. Ano, mistře? Jako vánek mezi stromy. Ano? Připraven. Jako by to už měl zase. Zde. Kruh smrti bude uzavřen. Rozkazy? No jo. Do toho, jen pojď, teď hned! Co? Jo, omluv mě, musel jsem nějak zaspat. Ještě jsme neletěli na čas. Děkuji, to byla prostě paráda. Když jsem teď spal, nemyslím tu nehodu, byl jsem malým krakénkem a plaval jsem v řece plné jemných roztavených drahokamů. Takové věci jsou vzácné, ale už se mi to párkrát stalo. Vlastně obvykle po nějakém tom ztroskotání. Ano, je to horší než kdy předtím. Ten strašný ledový vír, svatá prostota. Neměli jsme žádnou šanci. Ale ovšem, potřebuji však ještě nějaké přísady. A také pořádnou ostrahu lodi, nebo toho, co z ní zbylo. Poslyš, já tu loď klidně ohlídám a ty zatím opatři všechny ingredience. Támhle do té knihy jsem ti napsal seznam. Souhlasíš? Pár žihadel.
je. Opět tě zdravím. Můžu ti ještě nějak pomoci? Ano, je to horší než kdy předtím. Ten strašný ledový vír, svatá prostoto. Neměli jsme žádnou šanci. Je, opět tě zdravím. Můžu ti ještě nějak pomoci? Samozřejmě. Za jediný den ti mohu zhotovit lehkou plátovou zbroj, hrudní plát za 2 dny a plnou plátovou za 3 dny. A všechno za příznivou cenu. O co bys měl zájem? Báječné. Nebude to trvat dlouho. Přijď se zeptat později. Jo, a nezapomeň si přinést také dost peněz. Rozhodně. Dokážu z ní ušít překrásný oděv, který tě bezpečně ochrání před zimou. Co by se ti tak líbilo? Boty? Plášť? Šál nebo čapka? Či se ti snad lépe zamlouvají rukavice? Zabere to ale nějaký čas, aspoň půl dne, a taky to bude stát 500 zlaťáků. Báječné. Nebude to trvat dlouho. Přijď se zeptat později. Jo, a nezapomeň si přinést také dost peněz. Ahahahaha.